Tak, toto je žvejka! Akorát, že není dochucená. Až bude dochucená, pošlu ti fotku. Vidíš? Vidíš? Hem. No, dej si. Ne, to nelepnu na foťák. Ne, to by neudělal. Pací, pací, pracíčky, táta koupil kočičky a mám jí napásek tak. Za myší očásek. Tak, tomu to říkáme sračka. Autorem je Jakub Kusa. Moje sladidlo. Tomu to říkáme umělé hovno. Pane, ochutnejte toto vynikající hovno vyrobené Jakubem Kusákem! Jo, kdo by si to koupil? Dobře, to už stačí. Píp. Píp. Tady je záznamník. Kuba se posral. Šibot se posral, opakuji. Jakub se posral. Hej, vymaš to. Jakub se usral. Vymaš to.